Přichází tady samozřejmě také rotace ostatní náčů ze strany SUB, ale Henky G tady posílá krásné dvě hlavy, no a nakonec tam přidává také tu třetí. No tady, no. Takže. Mám minus jedno. Až granáty, jo? Oni můžou. Jeden nok? Dobro, pojď. Jde pro to. Najde tady z krafy těch 25 damage, to může být rozhodující, je to tam! 25 damage do Paladinovy hlavy. Oto chargeuje, bohužel jiný jeden od toho není tady, však spike na high groundu. Snad bladyho teda Dudis bude schopný dorazit, ale... Nevím, jestli to byl oko, nebo někdo tam prostřel kolo tomu autu a to auto přejelo bladyho. Vidí se mi, že jsou batohra agresivní, že tady vidíme Crowleyho, který tady tapuje Frikila a Frikila eliminován. Takže tím Yabadaba na Jetuba, tam je obrovský fight na ty silnice, všichni chvíli všechny a nakonec toho Esuba vychází vítězně a 12 minut pro Esubu. Co se tam dělo přímo? Tak jako první kolo dotká vole Dudis a tak dál. Potom vole hlavně o nezvedej, to jdeme fightit. No a dámy a pánové, Vlčák je prvním finalistou PlayZone Challenge 2019. Naprosto zkušená hra. Kámo, děláš si ze mě Šadla. Kámo, děláš si ze mě fakt už dneska, ty vole. Kámo, ten bonus normálně riskuje, že pojím hodím tady do metra. Esuba, která nádherně dokázala přičítat to prvé kolo, druhého, čo si horší, ale přece systém